Dobrý ranní večer odpoledne, opět vás zdraví QR3. A ne, tohle to ještě neznamená návrat QR, jenom když mám čas, tak jsem se rozhodl, že natočím aspoň jeden díl Isaaca Afterbirth. Pokud vím, tak jsme ještě nenatáčeli, kurňa, no, to je dobrý start. To je opravdu dobrý start, proč jsem vůbec lezl do velké místnosti. Pokud vím, tak jsem ještě nenatáčel Afterbirth. Vždycky to byl jenom Rebirth. Já jsem se k tomu už nedostal potom, jak vyšel Afterbirth natáčení videí, takže dáme si jeden run za Judáše. Natáčím webku, to jsem taky nedělal Kajzakovi, protože mě se tam prostě nehodí do těch videí, ale tak když už, tak už. Aspoň zkusím, jak to bude fungovat s telefonem, protože nenatáčím to ani rotasem, ani foťákem, jak jsem to točil. No to mohlo být hodně blízko k tomu, bych umřel, to by jsem měl krátký run. Ale natáčím to teď s telefonem, tak uvidíme, jak to dopadne. Nicméně já jsem strašně dlouho nehrál. Hrál jsem Isaaca chvilku zase na Notesu. Jsem se začal dívat na Northern Liona. A tak si říkám, tak si zahru Isaaca taky. Ale už to neumím hrát, je to strašný. Hlavně ty nový itemy neznám, no prostě strašný. Dobrý den, Last. Co mi dropneš, co hezkýho? Jestli vůbec něco, tady vidím Nitrok, ale nemám bombu zatím. To se může ještě změnit. Ale mě se nemůže nic dotknout, jinak já umřu, potřebuji nějaký srdíčka někde najít. Takže, tady je bomba, no paráda. Jo. A co se děje s QRem? No, zatím nic zvláštního, nic, co byste nevěděli. Do práce pořád chodím, pořád mám v plánu se nějak přestěhovat, ale ještě nevím kdy přesně. Protože já si ještě budu muset koupit nějak teď konc auto. Už mám řidičák, už řídím, už mě můžete potkat na silnicích. Takže držte se od silnic, jo, prostě uvidíte nějaký auto, neváhejte, prostě zmizte, jo. Nevíte, kdo to řídí, jestli to budu řídit já, tak jste pravděpodobně mrtvý. Zase tak hrozný to se mnou není, tomu jako by nevěřte, jo, ale i tak jako. Opatrnost se vyplácí a paráda, už máme plný srdíčko. Máme ještě jedno modrý srdíčko, ještě se podívám tady dolů, ještě jsme neviděli náš item room. To bylo hodně blbý. Máme poison touch vlastně, no, tak aspoň to mi trochu pomohlo tady. Nevím, proč jsem si bral ten spirit heart, když jsem o něj teď přišel, nevadí. Cricket's body, to dělá to je Splash Tears, jo, a potřeboval bych ještě jednu bombu, pokud možno. Ne, nedostanu, nevadí. Splash Tears plus Tears up, no paráda. Takže jo, řídím, potřebuji si ale pořídit nějaký auto, takže to mi může trošku moje odstěhování zabrzdit. Nicméně já když budu mít čas, tak se pokusím něco natočit, i když by to bylo třeba jednou za měsíc. Abyste věděli, že jsem pořád naživu. Jo, dává to smysl, abych řekl, že jo. Tak jo. Máme sice jeden klíč, teoreticky by tady mohla být bomba na nákup, jo, paráda, ještě zlevněná, super. Tady toho kamaráda bych rád odbouchnul. Nicméně tohle je moje hra, pokud jste na to už nepřišel, ještě si pokoupím tady ze Spirit Heart. To je moje hra, to není ta naše ztracená, víceméně dalo by se říct, jak jsme hráli, protože já jsem si... Teoreticky by se to dalo uploadnout ještě do toho Afterbirth, ale asi začneme novou hru, až se tam potom asi nějak k tomu dostanu pořádně. Tak jdeme nebo se, máme docela dobře, jsme na tom se srdíčkama. Pin je nejhorší na začátek, protože nevíte nikdy, odkud vyskočí frajer. Teoreticky bych mohl použít Book of Belial. Škoda, že Book of Belial už nedává 100% šanci na to, aby se spawnula Devil Room. A to se nedá dělat. Range plus Tears Up a 3 černý srdíčka. Plná bomba. Tak, když popneme Book of Belial, tak budeme mít úplně krásný damage. Já se pokusím dostat do Boss Rush, takže půjdeme trošku rychleji. Když nevím, jestli je to dobrý nápad, abych já zrovna šel do Boss Rush. To se teprve uvidí. Sakra mi tohle chybí. Chybí mi natáčet prostě, no. Chybíte mi všichni na to. Tohle se úplně o ničem předmět. Nechci, už nikdy nebudu chtít hlavně. Tady nic není, nic co by mě zajímalo, jdeme dál. Item room jsem byl, do shopu asi nepůjdeme tady ten... tady to patro. Do háje. Rád bych, aby mi Splash Tears trošku víc tady pomáhali, nevidím své srdíčka, to nevadí, stejně mám 500 000. Budeme mít rozhodně Devil Room, ale nevím, jestli tam vůbec něco vezmeme. Protože máme jenom jedno červené srdíčko, když tam bude item za dvě červené srdíčka. No takhle, bylo by ještě lepší, než tady ty výsosti úplně nemám rád. Bylo by ještě lepší, kdyby mi boss dropnul HP up. A v boss room by byl, teda v boss room, v devil room by byl nějaký item za dvě srdíčka. Bych si potom mohl vzít, no to nevadí, jdeme. Dingle. S tebou jsem dlouho nebojoval. Aha, to jsem zrovna nemusel počkat. To se bych zapomněl.
starý dobrý QR, ještě se rozvěděl! Co to bylo? Taková zatáčka, to se nedělá. Co mě trefilo? Mě ještě něco trefilo, já nevím co. Tak, máme náš Devil Room. Bohužel jsme nedostali HP up, dostali jsme Jokera, to si můžeme nechat do dalšího patra. Tohle to je co? Speed down. Tak to je opravdu nádhera. Poison shot by se teoreticky mohlo hodit, gapy, jo, to si vezmu, nebudu na tím ani přemýšlet, protože mám stejně jenom jedno srdíčko. Děkuji, dead cat, 9 životů, tak a jdeme dál. Asi rovnou popnu Jokera, uvidíme. Krampus, dáš mi lampovkou, co? To by se mi jako docela líbilo, tohle se mi ale nelíbí, to byla moje chyba, opravdu. Co to je? Měl bych na to jít pomaleji, protože já tu hru už neumím hrát. A to nevadí. Krampusovou hlavu si rozhodně nevezmu. To je jako... Curse of the Lost. To je úplná bomba. Teď nevidím kam půjdu. Rozhodně chci najít aspoň item room. Shop nevím, ten je mi asi taky vlastně nějak ukradený. Pokud ho najdu, tak tam vlezu. Když budu mít aspoň teda 7 penízků, když teoreticky bych si mohl koupit aspoň nějaký Spirit Heart. Uvidíme, jak se to vlastně rozvede. Ani jsem neukázal si, co? Které máte N7VVXEJX. Trošku pozdě, ale lepší pozdě než vůbec. Co když tady ten run bude úplně úžasný? Jste říkal, já si to chci taky zahrát. Proč jsi nám neukázal si? A já, promiň, já jsem nechtěl, opravdu ne. No, byste mi nevěřili. No jo. Jak se mi daří v práci, ale jo, zatím je to tam pohoda. Docela se mi tam líbí. Nepředpokládám, že bych šel někam jinam. Když pár průšvihů už bylo. Nic velkého teda, i z mojí strany. Ano, je tam hmotná zodpovědnost, za to se prostě... Pak se za to platí, když uděláte nějakou blbost, no. Už jsem jednou platil pokutu asi 1000 něco. To jsem udělal špatně, nebo ne, neudělal jsem špatně. Já jsem prostě vydal dobropis. Ne dobropis, vykupoval jsem tablet takhle. No takhle, vykupoval jsem tablet. A... Jo, to úplně začneme od začátku. V mobil pohotovosti, tam kde pracuju, se to rozděluje na dvě patra. Horní patro, tam se prodává příslušenství, neviděl jsem ještě item room, ale tak já budu zabít to asi, nebo se. Ježišmarja, no tak teoreticky by mi z nich mohl spadnout svůj Spirit Heart. Tam kde pracuju, se to rozděluje na dvě patra. Nahoře se prodává příslušenství, tablety a je tam servis. Vyvolal jsem si dole pána, přišel, že chce prodat a koupit tablet. Vykoupit tablet bych ještě mohl dole, ale dole nemáme žádný tablety přístup, tak jsem ho chtěl poslat nahoru, jenže on nějak pospíchal. Tak jsem šel jenom nahoru, zeptat se, jestli by ho nevzali přednostně a měli tam strašnou frontu, takže nemohli. No, tak nic, tak mi řekli, tak si vem pána dole, kam to my jdeme, tady jsme dole ještě nebyli. Vem si pána dole, ať si potom s papírem přijde nahoru. Když něco vykoupíte, tak si vytisnete papír, tam, kde je ta hodnota, to podepíše ten zákazník, bla, bla, bla. Dobrý, tak jsem mu vytisl ten papír, peníze jsem mu nedal, s tím, že mi prostě nahoře řekl, ať si s papírem přijde nahoru. No, pán šel nahoru, počkat na to, až si budeme moct koupit nějaký ten tablet. A kde je náš item room? Pak jsem si uvědomil, to je blbost, protože když vy takhle něco vydáte, takhle papír, když nějaký už vytisnete, nebo prostě když ho to uděláte, tak se vám to prostě už započítá, jako kdyby vám ty peníze zmizly, nebo jako kdyby se vám přidali do té kasy. A já bych tam teďkon směl prostě v tuhle chvíli nějaký 2000 něco navíc, že jo. Říkám, to je kravina. Zeptal jsem se toho kolegy, a mi řekl, no tak mu běž nahoru ty peníze dát. Tak jsem vyběhnul nahoru s těma penězma. Come on, otevři se. A dal jsem mu ty peníze, ještě tam u kolegy, který už mu tam prodával ten tablet. Jenže, on už mu ty peníze vlastně odečetl od té prodejní ceny. Jo, protože ty peníze z toho výkupu, který vlastně měl napsaný na tom papíře, který se mu jakože nedal, on mu připočetl jako kredit, dalo by se říct. Nevím, jestli tohle se stalo za to otvírat tu zlatou čestu. Takže on mu vlastně odečetl tu cenu z toho tabletu a já jsem mu ty peníze ještě dal.
Takže on vlastně vydělal, jo. Měl ten tablet, neměl ho o 2000 něco levnější, ale o 4000 něco levnější. No a potom, že jo, kolega, jak si počítal, ten, co mu nahoře prodával ten tablet, jak si počítal kasu, tak si zjistil, že mu tam 2000 chybí. Jakýho důvodu. Proč? No, protože se tohle stalo, že jo, všechno. No, takže to prostě bylo na nás oba, je to strašně komplikovaný, zní to strašně komplikovaně, ale jak říkám, byla to taková strašná situace, to si prostě člověk neuvědomí, když ovládčeš se tam takhle krátkou dobu, že takhle by se to dělat nemělo. Jo, Spirit Heart, no paráda. Okej, okay. Jdeme trošku pomalu, nevím, jestli se dostaneme do posrač, ale je to nakonec jedno. Takže tady za tu blbost jsme prostě oba dva zaplatili, platili jsme něco přes 1000 za ty peníze, co tam chyběly, no oba dva, protože ani ten můj kolega si neuvědomil, že vlastně už si to odečetl ty peníze a já jsem mu to tam ty peníze dával před ním, jo, a já jsem si neuvědomil, že tohle se je taky kravená, měl jsem se ho zeptat, jestli už mu ty peníze odečetl, protože kdyby mu už je odečetl, jako to udělal, tak jsem ty peníze neměl dávat zákazníkovi a měl jsem to dát mému kolegovi. No, takže to je taková jedna věc, no, která se tam stala, ale není to nakonec nic hroznýho, protože tam se točí takový peníze, kdyby se to týkalo nějakého iPhonea za 20 000, tak bych asi brečel, bych tam nechal dvě výplaty pomalu. Takže prostě hnus, no. A není to úplně nejhorší, jak říkám, no, mohlo se stát i něco horšího. Tak, já bych rád našel item room a zmizet odsud, co nejrychleji, já bych se rád dostal do toho bossrše. Sebral jsem piercing shots, což je úplná bomba, tady ty nemám rád. Tak pokusím se tady nějak zvládnout. Jsem rád za ty position shots, sice to není konsistentní, ale aspoň to funguje. Bum, nic, tak dobře. Ani se nedívám po secret rooms. Nějak mě to nevadí, popravdě řečeno jsem přesně nechtěl. Ne, když ten penízek si vezmu ještě, děkuju. Tak, dobrý den. Tady to jsou v pohodě, nepřátelé, co mi padla za pilka. Range up, okej, okay, tohle je dev karta. Range up, to je celkem OK. Půjdu zabít bose, to nepotřebuju. Tady ten boss není špatný. A měl být dolů poměrně rychle. Když už mám Book of Belial. No, tady ten boss není úplně nejhorší, jen trošku doč. Trošku doč a je to všechno v pohodě. A další range up, OK. Mohlo to být i lepší, ale to už se nedá nic dělat. Tak jo. Takže co já teďkonc chci? Já chci teďkonc najít item room. Devil room se vám neotevřela z nějakého důvodu. Já pokud vím, tak máte menší šanci na to, že se vám otevře devil room, když se vám předchozím patře otevřela, že jo. Za co jsem dostal Red Heart? Já ani nevím, už co mám za itemy. OK, takže tady je shop. Podívám se, co tu je. Nic z toho, ten boom mě rozhodně nezajímá. Vezmu si tady to. Děkuji. A jdeme dál, počkat, tady penízek ještě na tom bych zapomněl. Tady mi by bylo dobrý. Jo, ještě taková věc, no jednou jsem ztratil klíče, že jo, samozřejmě, bo ztratil. Já jsem je nestratil. Ale zmizli tak záhadně, prostě já, jak teď chodím od pondělí do pátku do práce, no teď tady ten týden ne, teď jsem na dlouhém týdnu, jo, takže mám středa, čtvrtek volno víceméně. Ale to je jedno, jak chodím od pondělí do pátku, tak já nechodím na celou pracovní dobu, protože bych měl napracováno moc a nemůžu, prostě zákoník práce a takovéhle věci, to nás nezajímá. Chodím vlastně nechodím od 9 do 8, ale chodím od 10 do 7 vlastně do práce. Tak, Spirit Heart, paráda. No a každá kasa má prostě svoje klíče, že jo. Tam jsou totiž vitríny a občas je potřebujete odemknout. No, taky jsem byl nahoře, to už je jedno, to jsou nepotřební detaily. No, v pohodě, všechny klíče jsem prostě měl. Když jsem odcházel v těch 7, tak jsem si je dal zase tam, kde jsem je našel. To znamená pod klávesnici, prostě u kasy. No a ráno jsem přišel další den a klíče nikde. Říkám, asi si někdo půjčil, protože oni si tam jako klíče často půjčujou takhle. Když tam jsou třeba lidi z e-shopu, aby si vytáhli něco, co potřebujou. A tady nemohla být secret room, to nevadí. Klíče nikde, no nevadí, třeba si někdo půjčil. Neřešil jsem to prostě, jo. No, další den prostě klíče jsem pořád nikde neměl. A přišel zástupce vedoucího, prej, půjč mi klíče. Říkám, nemám. Jak nemáš? Říkám, no už je nemám druhý den. Si já šlegraci, to je za průšek. Říkám, aha. Asi jsem to měl řešit hned. Což jsem asi řešit určitě měl hned. Už jsme byli všude, proč já to tady probíhám, no to je jedno.
No, tak jsme ty klíče hledali, samozřejmě se našli, že jo? Takže strašný průšvih, protože ty zámky, které tam jsou, pro jeden stojí 5 000, je tam 12, že jo? Takže kdyby se měli měnit, tak bych jim tam vysel nějakých 60 000, což by nebylo ideální, to bych jim tam nechal hodně vyplat. No, prostě nějak se to neřešilo, nic platit nebudu, ale prostě není to dobrý, jo, aby si takhle ztratili klíče. To prostě nebyla ani moje chyba, protože já jsem tam nebyl, když se ty klíče ztratili víceméně. Já když jsem odcházel, tak tam byli, a když jsem přišel, tak už tam nebyli. Tohle si asi vezmu místo toho poison, by se mohl hodit. Jo, tak já to budem pro. To jsou prostě taky dvě věci, co se tam staly, no. Ale, jako jak říkám, jinak pohoda, kolegy mám rád, všichni jsou pohodáři. A je tam prostě dobrá atmosféra, dobrý prostředí, vedoucí je pohodovej. Co je tohle, to nevím ještě. Takže jak říkám, rozhodně nemám v plánu odtamtať utíkat. A teď už budu čekat jenom... Power pill, no. Tak nevadí. Teď budu čekat jenom na to, až budu mimo zkušební dobu, aby mi ke konci toho třetího měsíce neřekli, tak už je tady nechcem, díky za pomoc a čau. Čekám na konec zkušební doby Emperor, to by se mohlo hodit víc. A až bude konec zkušební doby a koupím si auto, tak budu koukat na to, abych si někam přestěhoval asi pravděpodobně. A pak uvidíme, co bude dál, no co bude dál, pak už bych měl normálně vydávat videa na YouTube, co to je? A na to se opravdu těším. A nejen videa na YouTube, protože když se přestěhuju někam, kde bude normální internet, a normálním internetem myslím UPCčko, protože jediný rychlý internet u nás neseženete, dokud tady neudělá Google svoje připojení, tak bych mohl streamovat nějak normálně. Já už jsem takovou dobu nestreamoval, to je naposledy ještě, když jsem bydlel v Jílovém. To jsme teda měli sice internet o toutučkách, jsem mohl streamovat jenom na 320p, ale navíc můj notes by ani nezvládl nic víc, pravděpodobně. Ale abych streamoval nějakou indie hru. Tak čistě teoreticky bych mohl začít i nějak streamovat. Já pořád čekám, že tady bude někde boss of Steel Pilulka. Což to bylo parádní, abych rád streamoval, bychom si dali třeba stream Isaaca. Ale já už to znám, já ty streamy znám prostě. Já si vždycky rozhodnu, že budu streamovat jednu hru. Dejme tomu na čipu si. Hodím si kartu do svýho 3DSka, chci streamovat Pokémony, jo, celou noc. Přijde 100 lidí na ten stream. A začne to. Kuere, nechceš hrát? Terrari, Kuere, hraj tohle. A já, ne, já jsem rozhodně řekl, když jsem vydával video o streamu, že se bude streamovat, když se budou streamovat Pokémoni celou noc. Nebudeme hrát nic jinýho. A pořád to bude. Dej tam tohle, já už vás znám. To byl taky takový důvod, proč se mi moc nerado streamovalo, protože jsem vždycky rozhodl pro nějakou hru. Já jsem nenašel ještě item room, ale nemám čas, tak kašleme na to. Na Starlocky. Jsme trošku pod časem. Byl taky jeden z důvodů, proč jsem tak nerad streamoval, protože já jsem se vždycky rozhodl pro nějakou hru, byly tam nějaký stanovený pravidla a potom lidi přišli a hraj tohle. Ale já tohle nechci hrát. A furt, ale hraj tohle. Ale já tohle nechci hrát. Budeš hrát tohle, Kuere, já to hrát nechci. Prostě normální, no. S tím se prostě musí počítat. Ale přesto se nějak přineseme. Já budu jenom rád, když budu moc streamovat. Tohle se si ale vezmu. Jdem již prostý rzap. Kašlu na item room, jdeme dál. Když tam mohlo být něco úplně úžasného, ale koho to trápí, že jo? Mě rozhodně ne. Tak, použil jsem vůbec Book of Belial, mám za to, že ne, no, to nevadí. Teoreticky bych se teď konc mohl, když jak se na to dívám, mi damage na tom poměrně dobře, jak jsme na tom s časem. Já tam počkat, můžu za options, filter ne, kde to je extra, tak tohle to chci. Máme času ještě poměrně dost, do háje, opravdu. Když se dostanu bossovi kolem 19 minuty, tak ještě dáme boss rush. Pokud se nedostanu kolem 19 minuty, tak pravděpodobně těžko říct, na to kašlu. I když teoreticky by tam mohlo být infamy, ještě mám docela času, tak se podíváme. A dostali jsme jenom plnou penízku, bomb a bůh ví čeho ještě. Se nevyznám takhle, co jsou moje slzy. Víte co, já použiju tohle z toho. Když už je to Monstra Prum. Monstra 2, toho nemám rád. A on není úplně hrozný. No, není úplně hrozný samozřejmě a hned mě trefí. Jak říkám, dlouho jsem tu hru nehrál.
Ani se nekoukejte na to, kolik damage dostávám. Prostě to je normální, když nějakou dobu člověk nehraje. Ani nevím, jak to, jestli je chytrý rozhodnutí jít na boss rush. Ale víte co, už jsem se rozhodl, tak tam půjdeme. Že ano. Já si myslím. Mám 18 minut, já bych rád našel aspoň teda item room. Pokud nenajdu, tak se nedá nic dělat, prostě popnu svoji Emperor kartu a kašleme na to, jdeme. Tak, jestli nebude tady, tady je aspoň shop, dobře, tak do shopu se ještě podívám. Ještě tohle taky najít místnost. Doufám, že v shopu bude aspoň něco hezkýho. Tak jo, coin purse si koupím. Uděláme se, co máme za průlky. Arrow Wizard, to je o ničem. Tears up. Lemon Party, Range Up. OK. Sice máme Arrow Wizard, to bude o ničem boj, ale to nevadí. To nějak zvládnem. Aspoň máme dobrý Rate of Fire. A nyní bych se nedivil, kdyby mě tady máma trefila několikrát ještě. Já bych se rád zbavil toho Arrow Wizard. Nezapomínejte na to, že prostě musím mámu do 20 minut zabít. Počkat, ten použil jsem Book of Belial. Haha, ty by to mělo jít rychlejc. A, máme pryč to. Arrow Wizard, nevím, co mě trefilo, víte co, je mi to nějak jedno. Paráda. Tak, budeme muset dát chvilku byl strašně bez Book of Belial. Aj, tady to nemám rád, budu muset vzít damage na to, abych si něco vzal. Dry Baby, Polyphemus. Mal si vzít Polyphemus nebo Number 2. A nebo tohle, já nevím, co to je to... Oko na zadní straně hlavy, co? To není nic moc. Já se si vezmu Polyphemus. Sice budu mít o ničem Rate of Fire, ale... Ale jo, vezmu si Polyphemus. Šup. Ber to. Mega Tears. A jo, střílíme ještě poměrně rychle. No. Nejde to úplně nejrychlejc. Ale mohlo by to jít i hůř. Tak jo. Ragman. To bych chtěl zabít co nejrychlejc, super. Tak, můžu popnout to, Book of Belial. Jednou stačí, bohužel Book of Belial se nestakuje. Ježišmarja. To jsem tam nečekal, tu palici. Tebe chci zabít co nejrychlejc, prosím. Nevím, co máme za druhého bossa, jsem nějak nestihl... Právě jsem ho zabil, no, tak to už je jedno, co to bylo za bossa. Nice, Larry Jr. Jednoduchý. Co je druhý, oh shit. Takhle střílí, ok. Archangel, ne, pitomí, to a já tady umřu ještě, mě to je úplně jasný. Já se sem vlítnul, jakože jo, pohoda, dáme si boss rush. A on to moc velká pohoda nebude, už to úplně vidím. Protože oni umírají docela pomalu. Dobrý. Ah, Gurdy, a co je ten druhej, War. A War. Chtěl bych zabít Gurdy, dobrý, který měl víc manévrovacího místa. Tak, hore dole. Chci se udržet, nejlepší by bylo, kdyby mi tady nadropli nějaký Spirit Hearts. A ty, tebe nemám rád, tebe já si pamatuju. Neboj se, vím jak se s tebou vypořádám, paráda. Tak co dál? Monster 2 a Pin. Jmenuje se Pin, že jo? Já už nevím, do háje. Oba dva skáčou. Není moc příjemný. Do háje. Přesně nechtěl. To jsem se snažil zabít ho jako prvního, ale mě štvalo, jak tady ten Pin skáče spolu s ním. No nic, nevadí. Opravdu se musím teď snažit. Víc než kdy předtím. Abych to tady přežil. Já bych řekl, že jsme tak v půlce, což není moc dobrý znamení pro nás. Kam zmizel ten boss? Do háje. Chci zabít tady toho adversaryho, protože on střílí brimstone, že jo? Jak se tady tomu všemu vyhýbám, já nevím. Chtěl bych zabít toho adversaryho, prosím. Paráda. Voko jeho mě trefí! Ze všech těch věcí, kterým jsem se tady vyhnul, mě trefí jeho voko. Mám jedno srdíčko. To už není moc dobrý. Brownie. Shit. A ještě tady ten šmejdík. Zabil jsem o toho červa, bych řekl, že jo, aj. Konec, nevadí. Počkej, žádný konec, já mám Line Lives. No jo, sice mám úplně po ničem životy, to je jedno. Jdeme dál.
Já mám 9 lives. To si vůbec neuvědomil, to mě zachránilo. A to úplně zapomněl hlavně. No, OK. Co jsme si vzali? My jsme si vzali Polaroid, jasný. Já se snažím totiž, ne. Já se snažím odemknout Polaroid, takže já jsem si musel vzít to negativ. Lucky rocknou, plná bomba. Damage up. Tohle je Glass Cannon Run. V tuhle chvíli. Jako to nikdo nemůže říct, že ne. Scháním, ale ještě víc tinted roku, pokud možno. Protože jako s takovýhlema životama líp to zrovna webům, jako není to úplně ideální, no. Doufám, že mi rozumíte. Už to známe, ne, Isaaca. Však už to známe. Já jsem si opravdu myslel, že run už skončil, ne, neskončil. Haši asi nedáme, pokud se mi teda nepovede nazbírat takových životů. Pokud by se mi nazbíral aspoň tak, já nevím, jednu řadu modrých srdíček, tak bych nad tím možná uvažoval, ale taky záleží na tom, jestli tam vůbec stihneme dojít. Haši musíme zabít, máme jenom srdce do 30 minut, což nevím, to si můžete nechat. Škoda, jsme nedali, no, ten boss rush, ale tak stane se. Chodí Facebook notifikace. Tak, tohle si můžeš taky nechat, jako máme dobrý damage, jo. Moc se to ale neprojevilo v tom boss rushi. Kdybych měl ještě větší rate of fire, tak je to jednoduchý, no. Ale s Polyfemu jsem si nemůžu moc vybírat, leda bych dostal soy milk. Nevím, jak by to efektovalo můj damage. Do Crestrum rozhodně nepůjdeme. Možná kdybychom lítali, tak bychom to teoreticky přežili, že jo, ale takhle rozhodně ne. Tak ty bych rád, aby se pootvírali. Opravdu, tyjo, to je, už mám jenom 6 životů. Tak, pokus číslo 2. Je to úplně o ničem tohle. Halp. Třebuji nazbírat nějaký životy někde! Tohle nevypadá dobře. Chci tam vůbec, nechci tam. Je to, už mám jenom 5 životů. Nevypadá dobře, podle mě to nedám. Já už tady umím hrát tu hru. Jako jo, umím to hrát. Kdybych to neuměl hrát, tak umřu v první nebo ve druhém patře. Protože tam jsem umíral, když jsem to opravdu neuměl hrát a hrál jsem prvního Isaaca úplně poprvý. Ale už prostě nejsem v tom, no, tolik v té hře. Když tam jsem úplně přesný, protože tam mám pořád ten mod s QRem. Prosím! What the fuck, dude? Zůstaň tady, prosím. A zemři. Zemři, nešlapej na mě, zemři. Tady ten boss úplně voničím, když máte jenom jeden život. Range plus lock up, paráda. Yes, mother, mám transformace. OK, give me. To jsem nechtěl. Nemůžu ani se s těma slovama, to bylo zase o ničem Deal of the Devil, ale tak to už je normální, že jo? Přesně tak, je to úplně normální, nebudeme se stresovat, je to úplně to nejnormálnější, co se nám tady vlastně mohlo stát. Tak jdeme dál. Ježišmarja. Vylez. Já budu toho vlezu. Já tam nejdu, já se půjdu podívat tady dolů. Už jenom 3 životy. Prostě nemáme štěstí na životy. Ale vůbec jako. Kdybych měl aspoň 2 ty životy. Jo, pořád by to nebylo ideální, ale aspoň by to bylo něco. Takhle nemáme vůbec nic, dalo by se říct. Mám se jít podívat do boss trap room. Si můžete nechat. Tak, podíváme se tady. Rád bych, abych šel správně. A rád bych našel nějaký tinted rock. Já jsem možná nějaký minul, protože jsem se na ně chvilku nedíval. Golden key už je nám k ničemu, ale tak proč ne? Self sacrifice room to bohužel nevyužijeme. Tak jo, no, jdeme dál. Už jenom 3 životy, 9 lives nám posloužilo hodně dobře, už jsem měl být několikrát mrtvej. No tak to je normální, no. Ještě neumíte hrát, já nechci přesat tu místnost, ale budu asi muset, už to úplně vidím. Pavoučci. Jo. Ne, půjdeme přes tady tu místnost, podle mě to doprava nebude. Zemři. Nezemřeš? Oni nestřílí totiž rovně, oni občas střelí i takhle křivě. To mě předtím to... Přímo na mě se objev třeba! Všechno mi teďkon tady spadlo. God damn it.
tady drátem od sluchátek shodím všechno. On se spawnul přímo na mě, what the fuck, to můžou? To nesmí teď, když mám jenom jeden život. Oni se mě asi ptát nebudou, co? Nebo se chtěli objevit vedle sebe a ten druhý nemohl? Já pokud vím, tak nemůžu se objevit přímo na vás. Nebo jsem tam prostě jenom vešel, já nevím. Každopádně už máme jenom jeden život a... to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, Brimstone Voka. Jesus Christ, Jesus, Jesus, Jesus. Ještě co? Ještě jeden život, jasný. No tak to už nedám, to už nám šanci. Hleda bych teď našel fakt nějaký... No tak doháje, ne, dobrý. Tohle se jsem ještě zvládnul. Hleda bych tedy teď našel nějaký Spirit Hearts, což se mi asi nepovede. To mále se do té díry ještě vlezl. To by nebylo dobrý. No tohle se OK místnost. Co je tohle to? Balls of Steel? Pretty Fly. By mi teoreticky mohlo zachránit kůži. Teoreticky. Ne. Tebe nemůžu střílet. Objev se. Vylez. Mám jeden život, to nedám. Ani náhodou. Ale zkusíme. Teď mě zabijou už tady ty očička. Možná ne. OK. Ještě máme šanci. Ještě máme malou šanci, že tohle to zvládneme. Opravdu ale malou. Nepočítejte s tím, že to opravdu zvládneme. Jsem nechtěl, aby se vrátila ještě. Nevadí. Pojď zpátky dolů. Nice. Trošku riskuju tady s těma. Nice, dali jsme ještě tohle stono. Můžeme jít na haše, ale popravdě řečeno, mě se tam fakt nechce a doufám, že mi rozumíte proč. Tu nahoru prostě se snažím odemknout Polaroid, takže... Na haše opravdu nepůjdu s jedním životem, to ne. A nikdo se ještě nedostal, já skoro nejsem vidět, co na to. To je normální u tady těch videí. Protože já mám okno za sebou, že jo. Taky prostě ideální, no, když takhle potřebujete, aby na vás bylo vidět. Měl bych si pořídit tady nějaký světlo, nebo já bych si možná teoreticky mohl zapnout tu lampičku. Teoreticky. No, to je lepší. To jsem tam měl dát celou dobu, a to nevadí. Tady to mě zabije. Tady to mě zabije. No, nevadí. Ran to nebyl úplně nejhorší, zapnul jsem si světlo v té nejlepší chvíli, prostě když jsem umřel, že jo, to je normální. No. To ale bude všechno tady z toho ranu a z tohohle videa. Opravdu se těším, až se vrátím. Co to je? Blank? Jasný, ale proč se mi tam neobjevil to? Tu už jsem odemknul, to vím, ale proč se mi tam neobjevil, to je jedno. Tady je další sít, jestli si chcete tenhle run zkusit, já ale už ne. Jo. Zatím se teda nevracíme, teda já se nevracím k YouTube. Pořádně, ale jednou se vrátím. Doufám, že tady budete na mě čekat. Pokud ne, tak se nenajezdila. Třeba se vrátíte. A zatím se teda mějte, jak chcete lidi. Pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.